Byla to ve své době třeba Liaska, ve své době 70. letech byla špička, protože to byla druhá automobilka na světě, ale v Evropě, která začala používat turbový karlaucí motor. První byla Volvo, pak byla Liaska. Když přijeli se svou Liaskou nikoli 100, ale 110 do Mnichova na veletrh, tak to byla naprostá bomba. Pak jsme měli další vynikající stroje, Lias Xena. To byl první vůz na Evropě, který používal celohliníkovou kabinu. Tatra, Praga, Lias a Amura. Dneska z těch značek existuje pouze jedna jediná, to je Tatra, která patří panu Strnadovi v rámci koncernu Čechoslovak Group. Jeho povinnost obnovovat český průmysl a jeho stavu obnovit český průmysl. Já si myslím, že se to vůbec nepovedlo, ale věřím tomu, že to není poslední stroj. Takže to máme Čechoslovak Group, Tatra a Avia. Pak to máme dvě zaniklé značky, to je právě Lias a Pragovka. Lias, liberecké automobilové závody ze svou divizí v Mnichově Hradišti. Jirka Černý se hlásí, protože z Liberce. Vodní vozem Lias právě 100 nebo 150, to je 150. Vyráběl se legendární stroj Matez MTS. Škoda 76 MTSP 27R, který sloužil v zemědělství, měl možnost vozit různé nástavby, a to byl vání, pekál, silážní stroj, anebo zemědělské rozmetadlo a hůj. A takových strojů jsme vyrobili, to byl velice dobrý pokus. Já se nekřiží tak, jak se mi zvolá Praga věc a mám velkou šanci a nádějí na to, aby se nám to dobrá na všechny nápravě, vidíte, jak motor chodí na svém loci, se má tam zhruba o nějakých 80 cm. Mají to na hrozně ty nápravy, to je nějako jiné tuhle i veko, když to ta věc je zkrátky přepustoval na větší tuhle a máme větší šanci na celá. Tam asi to nebude. Samozřejmě nechce zvládní právě nebo genetickou, aby neměl další 58 hodů. Takže to vidíte, jo, to mohlo byl jas. Hned auto má sklopnou kabinu, takže když potřebujete něco kolem na motoru, rozpojíte tam tu čepu, sklopíte rám, napisujete jméno, kabina se vám sklopí. Ty nápravy to bylo dvojmontáž, kvůli vyšší únosnost, zaměrka mezi nápravou. To mám tu lidi to stále, nemá závodu, ale děti se nemají kam, že jsou v tom hlavu, ať to si jdou doleva nebo doprava a jsou schopni ten stroj postavit na to, aby mohli pokračovat dál na číslo 7. To je samozřejmě provozní náklad, musíte dělat průběžku na tom motoru. On má ten zároveň šestý, ale v práci, který má relativně vysoké spotřeby. Když ho máte říct, tak vám zde zde zhruba nějaký způsob. Když se máte toho nastavit, investujete do toho zhruba zároveň 50, tak aby prostor možná brávne 327 a 150! Pěkná práce. Ahoj za to. Já jsem
Relativně dobrý rozměr.